Ahoj, jsme na Bali. A já žasnu, jak je vesmír dokonalý v tom, že člověk je vždycky na správném místě ve správný čas. A s tím, s kým má přesně být. A já bych ti chtěla teď říct tři věci, které jsem si tu uvědomila a které prostě potřebuju sdílet dál. A hlavně pro tebe, ženo, mám zprávu, kterou si prostě musíš poslechnout, protože mě napadlo něco bombastického. A bude to přesně pro tebe. A to se dozvíš za chviličku. První věcí je, že tady na Bali je naprosto úplně jiný život. Z našeho pohledu možná je chudý, ale Balijci vypadají fakt šťastně. Oni se nikam neženou, téměř nic nepotřebují, ale stále se usmívají. Ačkoliv tady neexistují téměř žádná pravidla třeba dopravy, z našeho pohledu je to fakt hotovej chaos. Tak se tady jezdí úplně bez nehod. Domorodci si žijí svým životem. Bez pravidel a jsou spokojeni. Oni fakt nepotřebují naše výplaty, naše domy. Oni nepotřebují skoro nic. A přesto jsou šťastnější než lidi u nás v civilizovaném světě. A mně došlo, že k tomuhle je třeba se vrátit. A taky jsem si uvědomila, že přesně tohle učíme v naší Akademii celostního zdraví. Být šťastný a spokojený a přitom vědomý sám sebe, co je pro mě důležité. A nenechat se oblbnout, že prostě potřebuju ke štěstí něco víc. Kéž by se Balíci nenechali oblbnout tím západním pozlátkem. A kéž by si udrželi svůj úsměv a spokojenost. Učit od nich bychom se měli my. My jsme na Bali tady s Ivanem celý měsíc. A je nám spolu opravdu dobře, i když jsme jenom spolu. A tak druhou věcí, kterou jsem si uvědomila, je, že já jsem s ním šťastná kdekoliv. Ať na Bali, nebo doma. Protože Ivan je člověk, se kterým toužím sdílet úplně každou chvilku svého života. A když mi řekne, zřím tě, tak fakt cítím tu naší propojenost. A jsem moc hrdá na svoji ženskou cestu, kolik jsem na ní už ušla. A třetí náhoda, se stala včera. Ivan mi četl. Byl to příběh o tahitském kultu Vahine. O tahitských ženách, které jsou vědomé svého ženství. Ony ví o své síle a o své kráse. A je úplně jedno, kolik mají kilo nebo let. Ony jsou vědomé ženy, které vedou celou komunitu svojí pasivní ženskou silou. A vůbec si ve své pasivitě nepřipadají podřízené. Ony prostě ví, co mají v sobě. A muži jsou s nimi šťastní a starají se o ně a váží si jich a milují je. A já jsem si vzpomněla na vás. Na nás, na všechny, jak těžké to máme my ženy, když jsme se narodili a když jsme vyrůstali bez ženského vzoru. Když jsme nebyli hýčkané ve svém ženství, kdy nás společnost tlačila do soupeření s muži. A tak je jasné, proč jsme víc chlapské a hlavně, proč jsme se svým partnerem nešťastné a nespokojené a smutné. Uvědomila jsem si, jak těžké pro vás je přijmout silnou ženskou stránku a přitom se necítit jako rohošky. A tak z tohohle úplně všeho vzešel nápad. A ty z něj budeš určitě nadšená, protože mi došlo, že my, až se vrátíme z Bali, tak zrovna bude květen. Lásky čas. A když bohužel lásku sami se sebou a s partnerem nemáme, tak na nás to smutno bez lásky doléhá v tom květnu mnohem víc. A tak já ti pomůžu. Já tě popostrčím na té tvé ženské cestě. Uspořádáme živé vysílání. A ty na něm pochopíš, že vědomá žena sama sebe nemůže být nikdy rohoškou. A pozvu na něj Ivana, abys uviděla i tu druhou chlapskou stranu. Abys pochopila svého vlastního muže. A možná to pro tebe bude fakt velké prozření. A dám ti dárky. Jeden ten dárek dostaneš hned, když se na webinář přihlásíš.
bude to test, jak si na tom se svým ženstvím. A já bych hrozně nerada, abys to brala moc tragicky. Spíš se zasměj a raduj se ze své ženské cesty a z místa, kde jsi právě teď. A další dárek dostaneš na a potom po webináři. Ale to zatím zůstane moje překvapení pro tebe. Ty víš, že mojí vizí je, aby každá žena pochopila a přijala, že její ženství není ve srovnávání se s muži. Aby si uvědomila a ochutnala, jakou silou je ta ženská síla. Že dokáže mít vztah, ve kterém bude šťastná. Že dokáže mít rodinu, kde budou šťastné její děti. Že uvidí, jak se všechno posouvá dál. Když to totiž žena jednou prožije, když to jednou pocítí, tak už nechce jinak. Ono to totiž nejde jinak. A až to začneme všechny žít, bude ráj na zemi, jako na Tahiti, i když budeme v Čechách nebo kdekoliv jinde na světě. Naší ženskou silou změníme celý svět. A já jsem moc šťastná, že jsi na té cestě se mnou. A věř mi, že ke všemu, po čem teď toužíš, dojdeš taky. A tak se na tebe těším na webináři. Přihlaš se teď hned se mrkni na ten můj test a ve čtvrtek 12. května naživo. Ahoj!